Ahoj, zdravím u dalšího videa. Dneska je to Minecraft a tak slyšíme to mod na Minecraft in 7. Jde tak. Přiben hvězdu. Zabrali to. Já udělal tohle, hej, sorry. Vouce a je to pro... Jo, to je 97. Yes. Jde, bude to. Jenom, když už žádneš, ale to je. Já, je to rajíčku. Tak, my si vybížeme pění. Zastavce. Tref na vklid. A je to OK, to slyším, že to bude jenom board po deští cestu, ale já jsem nezvyklý. Tak, nejde si vzdeme takového vysvětě. Jo. Jde je board šrtevře tam do Geovox. Jo. Až tak teda takovou dálku. Jo, já jsem že se jí vlox. A jak by se mohl i dojetět. Jo, on teďka pojede. Shit. Ono to není tak, že ono... Já to musím udělat tak, aby to prostě jel takhle, že jo. Takže ono se to... dá pojet tím vtavkrytem. Ono to bude tudy. Ono to bude tudy. Tady se odstříží. Pojede to tudy. No a pojede to tudy. Ne tam, ale tudy. Takže co já udělám, je, že půjdu naspět tím vlakem. Takže oteď ten vlak. Já se zase na tudy. Tady to později z ní jako nechám. Až to nebo to. Já si na ten zkusím pojít dozadu. Já jsem tam tady poutnu. Zivox. Víte? Tak je tady. Všem čeká. No a dozadu. Protože... Vychází vůle. Jo, a já jsem mě dávat sem, ale jsem... Jo. Okej. Co? Já bych co? Protože... Já už budu jet... Kulečku. Já můžu co? Co je? Úplně, ale až. Já jsem... Já jsem nejchvíc.
research is more, that research one. Já to jen zpět. Myslím, že je tak usádcí, ne? Tak a tady je to. Jo. Tak. Ne? Kde se ten kezen pojeli? Já vidím, že já je budu celý Xilvox, takže to musím nechat taká. Jo, už nejčka vak. Okay. Jo. Kdyby se to mělo nějaký zpět, vidíte, je to OK. A my pojedeme z životní mapy, že my pojedeme jinak. No. Yes. Takže je to úplně prvěte. Já takhle se chovácím zpět, pak jdu tam. Tam, jo. Zase je to úplně přijde, to je mafie. No. Takže ty musím něco mafie. Jo, pak je tam než ubočka. To se rozumíte než. To je další cesta. To se hýbuje, pojede. Ještě. Nejde zase. A mafie je tamhle. Můžu na to tady ukázat, co se tady mohlo změnit a co se tady nezměnil. Spíš, co se tady dal. Myslím, že to bylo v navkvitu, ale... Myslím si... Jo, to tady... To je jiný obydlí, to je... To je vždycky něco dovolezů. Když tady hraju, jako jsem kraj nova. Myslím, že sednout. Jo, má to tady jako výhled na tu svý mafiánskou tu základu. Takže vždycky si jako... Když jako kus můžu sednout a něco dělat, jo. Je to mailová konečně, že... Maily, jo, jako mafiánů, jo, a to. Ty budu říkat dobře, a teď pojedem zas naspět. Thank you.
Роза и забита. Играе с Зимди за съда. Трябва да се снихте, бе. Бум, и прям. Решили за работчика. Това е сен. Може и това е овния. Тежи е. Пусни, абата излика овния. Това е овния и по-добър е. Значи, че я поиграл. To jsem nechtěl, jo. A očkem zase se to vypíná. Tom studia svěděl, jak se to vypíná. Tam teď ty tři vody zběrá. No a to bylo dožiš rychle. Tam to budu zpomalovat. Ale jsme se nemůžeme. Tak ty jsi se nemůžeme. Kde? Už jde vám, kde je furt zastávám. Ty čo ještě to nám uví, co? To má uví, ale to ne. Tak. Takže už jsme na 101 km za hodinu. Nejme zastavat, takže jde je určitě nikoho vyzáze. Takže jde až dál. Já se ještě jenom točí víc. Takže, je taky nějaký ten kouřem. Zvíčeju, tak něco je. Tak se dostáhne, musím se puse pořádně ale. Ty pane, tady? No, je tady. Takže jde k nám domů. A jo, a já to je se tady mám. No, já jsem tady. Já nevím, jestli tam mám. Mám tam danou, to nemám. Já to musím zkoušet. Ještě musím. Ještě musím zkoušet. Ale je to úplně, protože tady nikde být nemůžu spojit. Takhle. Víte, a je tam dílat. Aha, kde to vzpětěme. Podlávalo se chytí. To jsou vždy jezdí vákojem to. Když to vzpětí. Takže já mu začínám. Já ty den, ten státy. Fest. Protože... Já aspoň tam ten kváček a sám se ještě. Já již nevím, jak to už úplně. Ale je jo. Ne. Tak je to dobrý. Já je dobrý. Víte, tak jsou ty mafí. Žurejko. Napoju. Takže se zatím je budu. Juhu. Vážet ty úplně. Já jsem se to. To byla animace, že jo, že se jí bylo, ale na svém výpustu. Co tu již byli? Tak a jdu. Já už jsem na tom bavou tu seděla. No ne. Jako já jsem se s těmi čupům tak vyhrál, ale jako. Tak jo, oni stav klid, OK, jo. Já si říkám, můžu tu bylo tak věci, jo, ne. Jsem těsný. A tak jsem to řekl úplně, jo. Za kamerou. Jo. A jak se vaky... No, tak... Of,
Že? Ale by bylo o sejtu Minecraftovýho bautu všechno. Děkuju, že jste se dokoukali až sem. Doufám, že jste to vydrželi. Vím, že teďka ty videa moc natáčím, ale jak to celá o inflacích, tak ano, je to teda míš, teda zamýšlet tu videa. Když vím, že tam pejstech, pokud takže vím, co můžu natáčet, jo. Ty jste viděli autas, nebo co je to páchka, auto silničky. A teď Minecraft, když já teď musím, jak Minecraft, i auta spoužitečně zase, kdyby jsem natočil osu, tak by to dalo kopeček za ty uby, které tam jsou ty osa. Takže, tak jdu. Osa se haje na Twitchi, tam to futuje, takže vás vyšte řekl nějaká teď. A jo, tak jo, uvidím se asi u dalšího Minecraftového autu asi. Nevím, jestli to má nechat takhle. Pokud jsem teď asi ví, že je to takhle dobře udělaný, tak jo. Dejte mi like, kdy to odběr. Ještě komentáři se na to, že dojo. S Minecraftu, bože, Minecraft už na tém kanále má skoro, tohle je 120, že jo? Z Minecraftu už je 120. Víš, těch pátek, to je 997 pátů. A jo, uvěděl jsem, že zatím. Čus. To